Vážení a milí posluchači, pěkné a příjemné středeční odpoledne vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia a hned přejdeme k přehledu dnešních zpráv, protože jich máme skutečně velmi mnoho. V Německu bude marihuana legální. Německá spolková vláda schválila legalizaci konopí. Bill Gates dostává štědré dary z Německa. Německá spolková vláda platí miliardy na projekty kolem nadace Gatesových. No, při útoku na Kapitol zůstala policie bez pomoci. Šéf policie Kapitolu k tomu říká, čekali jsme 5 hodin na Národní gardu. Řídce osídlený ostrov v jižním Pacifiku. Britové chtějí deportovat nelegální imigranty na Ascension. Ruská protivzdušná obrana zničila 14 bezpilotních letounů. Ruská protivzdušná obrana zničila ukrajinské bezpilotní letouny 5% bodů před vládnoucí SPD. Řeč je ovšem o Německu. Německá AfD nyní jasně vede i v průzkumech v Braniborsku. Lynč na práva a svobody. Temná stránka agendy udržitelného rozvoje 2030. Niger nechce americké peníze. Niger s vděčností odmítá pomoc Washingtonu. Ukrajinští v uvozovkách váleční uprchlíci se vracejí na dovolenou do vlasti. Autobusové spoje do Kyjeva a Lvova jsou zcela obsazeny. Čína se ujímá vedení. Západ navždy ztratil Afriku. Příjmy z vývozu ruské ropy jsou nejvyšší v historii. Rusko těží z výrazně vyšších příjmů z ropy. WHO bude simulovat další pandemii. Orgán WHO vyzývá k simulaci, aby se připravil na příští globální zdravotní krizi. No a Soros v Evropě končí. Soros v rámci radikální změny ukončí většinu svých aktivit v Evropské unii. No a pokud nám zbyde čas, tak se ještě podíváme na Ukrajinu, protože ta je téměř bez vojenských zdrojů, alespoň podle ruského velitele obrany, který tvrdí, že vojenské zdroje Ukrajiny jsou téměř vyčerpány. V Německu bude marihuana legální. Německá spolková vláda schválila legalizaci konopí. Německá spolková vláda ve středu schválila návrh zákona, který reguluje uvolňování konopí pro soukromé účely. V konopných klubech mají konzumenti obdržet až 50 gramů konopí měsíčně. Spolková vláda schválila návrh zákona spolkového ministra zdravotnictví Karla Lauterbacha, který upravuje uvolňování rekreačního konopí pro soukromé účely. Konzistentní středeční zprávy několika médií hovoří o částečné legalizaci a částečném uvolnění. Regulace konopí pro soukromé použití. Podle návrhu zákona budou moci plnoleté osoby v budoucnu vlastnit až 25 gramů konopí. Nabídka má být možná prostřednictvím tzv. Konopných klubů. Alternativně by spotřebitelé měli mít možnost získat drogu tím, že si ji sami vypěstují doma. Na jednu osobu mají být povoleny až 3 rostliny. Podle návrhu zákona se konzumace nesmí uskutečňovat v samotných klubech. Konopné kluby mají také vyžadovat úřední povolení a jejich počet má být omezen na 500 členů. Kromě toho se plánuje, že uživatelé budou moci obdržet maximálně 25 gramů denně a 50 gramů měsíčně. Obsah THC v konopí navíc nesmí překročit 10%. Pro osoby mladší 21 let mají platit omezení. Ti by měli mít možnost získat maximálně 30 gramů měsíčně. Podle ministra zdravotnictví Karla Lauterbacha je cílem návrhu zákona omezit černý trh a kriminalitu spojenou s drogami. Souběžně s legalizací se plánuje kampaň zaměřená na vzdělávání dospívajících a mladých dospělých o možných škodlivých účincích užívání konopí. Než zákon vstoupí v platnost, musí jej ještě schválit spolkový sněm a spolková rada.
Ministerstvo zdravotnictví očekává, že zákon vstoupí v platnost do konce tohoto roku. Štědré dary Německa pro Gatesovu nadaci. Německá spolková vláda platí miliardy na projekty kolem nadace Gatesových. Trend soukromých nadací v rozvojové pomoci, zejména v oblasti rozvojové pomoci, se německá vláda stále častěji uchyluje k soukromým nadacím. Často se přitom ztrácí kontrola nad využíváním finančních prostředků a vzniká netransparentní systém. No a jaký je vliv Gatesovy nadace a spolupráce s Německem? Odpověď spolkové vlády na dotaz levicové strany Die Linke ukazuje rozsah státních darů soukromým nadacím a iniciativám. Kromě německých organizací, jako je nadace Amadeu Antonia, tedy Amadeu Antonio Stiftung, WWF Německo nebo Bertelsmannova nadace, dostávají velké dary také mezinárodní subjekty. Nejvýznamnějším partnerem německé vlády je nadace Billa a Melindy Gatesových, s níž německý stát spolupracuje na více než 30 projektech. Celkem německá vláda vyplácí na projekty a organizace, na nichž se podílí i nadace Gatesových, více než 3 miliardy eur. Tato částka se vztahuje k celkovému rozsahu dohodnutých projektů, z nichž některé probíhají až do roku 2030. Zapojení do mezinárodních iniciativ. Platby často nejdou samotné nadaci Gatesových, ale iniciativám jako Gavi, Aliance pro očkování, nebo Globální fond pro boj proti AIDS, tuberkulóze a malárii, nebo Aliance pro finanční začlenění a podobně. Většina těchto institucí je partnerstvím veřejného a soukromého sektoru, na němž se podílí například i Světová zdravotnická organizace nebo UNICEF, které jsou však vzhledem ke značným finančním příspěvkům do značné míry kontrolovány soukromými institucemi, jakými jsou například právě zmiňovaná Gatesova nadace. Gatesova nadace je největší nadací na světě a druhým největším dárcem Světové zdravotnické organizace WHO. Hraje významnou roli při formování globální rozvojové pomoci, tedy spoléhá se na ní i německá vláda. Diskuze o vlivu soukromých nadací levicová parlamentní skupina Die Linke kritizuje především skutečnost, že spolková vláda je pouze součástí kontrolního výboru pro několik projektů za účasti Gatesovy nadace. Projekty nejsou téměř vůbec hodnoceny. Parlamentní skupina konstatuje, cituji, spolupráce se soukromými nadacemi není bez kontroverzí. Kritici se obávají, že zapojením nadací do vládních oblastí odpovědnosti by mohlo být narušeno demokratické rozhodování, stanovování cílů a kontrolní mechanismy a soukromé zájmy by mohly hrát příliš velkou až dominantní roli. Odpověď vlády a výzkum Politico. Tak v odpovědi spolkové vlády se uvádí, že nevidí důvod, proč by se měl obecně omezovat vliv soukromých nadací. Důvodem k otázce levicové skupiny byl mimo jiné výzkum serveru Politico, který ukázal, jak velký vliv na globální pandemickou politiku má mimo jiné Gatesova nadace a také na ní vynakládá nemalé částky. A nyní se podíváme do USA a vrátíme se k událostem před Kapitolem, nebo respektive takzvané události útoku na Kapitol. Při útoku na Kapitol zůstala policie bez pomoci. Šéf policie Kapitolu k tomu říká, čekali jsme 5 hodin na Národní gardu. Bývalý moderátor stanice Fox Tucker Carlson zopakoval 11.8. rozhovor s velitelem kapitolské policie o
útoku na Kapitol, který proběhl 6. ledna 2021 a který Carlson nemohl na Foxu odvysílat. Bývalý šéf policie Steven Sund v něm vznáší závažná obvinění vůči politickému vedení Kapitolu a Pentagonu. Podle Stevena Sunda, který 8. ledna 2021 rezignoval na funkci šéfa kapitolské policie, zpravodajské služby měly indicie o teroristické hrozbě, ale nepředali je kapitolské policii. Sund proto předpokládal, že přihlášená demonstrace proběhne stejně pokojně jako předchozí Trumpovy demonstrace k údajným volebním podvodům na podzim 2020. Cituji, měl jsem na starosti mnoho akcí souvisejících s bezpečností, ale tato byla řešena velmi odlišně. Skoro to vypadalo, jako by z nějakého důvodu nechtěli, aby se k nim zpravodajské informace dostaly, to řekl Sund. Nebylo v pořádku, jak s touto informací naložili a jak nás v Kapitolu nechali na holičkách. Zmeškaná pomoc a zpoždění. Dvakrát mi bylo předem odepřeno povolení k federální podpoře kvůli optice a kvůli tomu, že to údajně nedovolovali zpravodajské informace, jak říká Sund, ačkoliv konkrétní situace ohrožení existovala. 6. ledna ve 12.53 začal útok na Kapitol, jak uvedl Sund. Ve 12.55 zavolal zástupci šéfa washingtonské policie Jeffu Carrollovi a požádal ho o pomoc. Ve 12.58 poprvé zavolal bezpečnostnímu důstojníkovi domu Paulu Irvingovi a řekl, cituji, rozpoutalo se tu peklo, potřebujeme pomoc. Musíme okamžitě povolat armádu. Irving mu pak měl na to říci, předám to předsedkyni sněmovny reprezentantů Nancy Pelosiové, ozvu se vám. Nemusel to dělat, řekl Sund, zákon říká, že mi mohl dát povolení v případě nouze, ale on to neudělal. Můj další telefonát směřoval k bezpečnostnímu pracovníkovi senátu Mikeu Stingerovi. Řekl jsem mu, na západní straně nás obklíčili. Odpověděl, počkejme, co řekne Paul. Během následujících 71 minut Sund podle svých slov uskutečnil 32 telefonátů na jiné úřady, přestože neměl povolení. Cituji, moje první myšlenka byla, seru na to, ponesu následky, pošlete mi všechno, co máte. To byla jediná textová zpráva, kterou tajná služba zachytila. Víte, jak tajná služba údajně ztratila všechny textové zprávy? Ale díky bohu zůstala tahle textová zpráva mezi mnou a jejich šéfem Thomasem Sullivanem. Ve 14.09 Sund konečně obdržel první povolení povolat federální jednotky. Byl jsem tak naštvaný, že jsem křičel na svého velitele hlídky Johna Vishema. Zapište si čas, je 14.10. Právě teď jsem dostal povolení povolat Národní gardu. Tucker Carlson upozornil, že tehdejší předsedkyně sněmovny reprezentantů Nancy Pelosiová později přirovnala 6. leden k útoku na Pearl Harbor a označila ho za nejhorší vzpouru, jaká se kdy odehrála na území USA. Přitom nedovolila Sundovi, aby na 71 minut povolal Národní gardu. Museli vědět, co se děje, řekl dále Sund. Výtržnosti se odehrály přímo před kanceláří Mikea Stingera. Zdá se, že lidé tomu nechtějí přijít na kloub, říká dále Sund. Je to šokující. Bezpečnostní důstojník sněmovny reprezentantů Paul Irving opustil svůj úřad 7. ledna a od té doby zůstal převážně v pozadí, jak dále uvedl Sund, ale byl mimořádně loajální vůči Nancy Pelosiové. Aby mohl povolat Národní gardu, musel Sund ve 14.34 telefonovat náčelníkovi štábu armády generálporučíkovi Walteru Piatovi a zástupci náčelníka štábu pro operace generálu Charlesi Flynnovi. Cituji, nelíbí se mi, jak vypadá Národní garda na Kapitolu, řekl Piat. Řekl jsem, pane, tohle je otázka života a smrti. A on odpověděl, moje doporučení je tuto operaci nepovolit.
Vzpomínám si, že šéf washingtonské policie Robert Conte tehdy řekl: vy odmítáte povolit šéfovi kapitolské policie, aby požádal o národní gardu? Ano, řekl. Ještě jsme telefonovali, když byl armádní veterán Eshi Babbitt zastřelen policistou kapitolu Michaelem Byrdem. Řekl jsem, v americkém kapitolu se střílí, je to teď dost naléhavé. Víte, kdy nakonec přijela národní garda? V 6 hodin večer. 180 vojáků národní gardy, kteří byli na dohled od kapitolu, byli staženi. Místo nich byla vyslána pozdní směna, jak dále uvedl v rozhovoru Sund. Pentagon nasadil síly na ochranu domů generálu, ale ne kapitolu. Nejsem zastánce konspiračních teorií, ale nemusíte se divit, když se lidé pouštějí do králičí nory, řekl dále Sund. Když národní garda v 18 hodin konečně dorazila ke kapitolu, postavila se do řady se štíty a vyfotila se s kapitolem v pozadí pro Military Times, právě s tou optikou, které se prý tolik obávali. Policejní jednotky z 320 kilometrů vzdáleného státu New Jersey dorazily ke kapitolu dříve než washingtonská národní garda, uvedl dále Sund. Mnoho členů národní gardy bylo velmi rozlobených, že jim nebylo dovoleno nic dělat. Byli naštvaní. Zavolal mi generál národní gardy William Walker a řekl: Steve, je mi to moc líto. Řekl, že na misi nesmí jet. Pentagon to nedovolil. Na dotaz Tuckera Carlsona, zda byli 6. ledna v kapitolu ve službě tajní federální agenti, Sand odpověděl: to by nebylo nic neobvyklého. O přítomnosti těchto tajných policistů však nebyl informován, což už bylo neobvyklé. 6. ledna FBI sledovala 18 nebo 19 osob podezřelých z domácího terorismu, které hovořili o své účasti na událostech 6. ledna ve Washington. Samozřejmě by měli k dispozici zdroje, nejen jednoho agenta. To by byla standardní policejní práce. To by mě nepřekvapilo, ale nezdílet tyto informace, to je znepokojující. Tuckera se Sanda zeptal na protestující, kteří podněcovali ostatní k porušování zákona, ale nebyli zatčeni, jako například údajný I am Ray Epps. Sund poznamenal, že Epps byl 6. ledna viděn, jak něco šeptá jedné osobě u kapitolu, krátce předtím, než tato osoba začala útočit na policisty. 7. ledna Nancy Pelosiová obvinila Stevena Sanda ze selhání vedení, načež 8. ledna rezignoval. Nahradil ho zpravodajský důstojník kapitolské policie Yogananda Pittman, který by ve skutečnosti zodpovídal za případné selhání zpravodajských služeb toho dne. Dne 15. února 2021 Pittmanovi vyslovili 92% policistů kapitolu nedůvěru. Poté se přesunula na dobře placené místo šéfky policejního oddělení univerzity v Berkeley na druhé straně USA, přímo u volebního obvodu Nancy Pelosiové, jak upozornil Sund. Pittmanová nastoupila na U Berkeley 1. února 2023, ale ještě několik měsíců pobírala plat a výhody od kapitolské policie, jak poznamenal dále Sund. To se zdá být v rozporu s politikou kapitolské policie, uvedl dále Sund. Vím, že jednotka disponovala významnými zpravodajskými informacemi a mnoho lidí je předávalo vedení. Mnozí z nich se stali whistleblowery, z nichž mnozí byli nuceni odstoupit. Vypadá to jako podraz, říká na to Tucker Carlson. Brzy jsem si uvědomil, že se neděje něco podivného, když nechtěli, abych vypovídal před protitrumpovským vyšetřováním 6. ledna, řekl Sund. Pak jsem mluvil s úředníky, kteří mi ukázali e-maily se zpravodajskými informacemi, které předali svým nadřízeným, ale které se dostaly ke mně. Tehdy jsem pochopil, že něco není v pořádku. Jak tohle všechno může někdo vidět a nemyslet si, že je na tom něco divného, dodal nakonec Sund. Takže to byly ucelené zprávy, respektive ucelený pohled na dění v kapitolu, se kterým je samozřejmě úzce spjat i Donald Trump, který nyní tedy čelí mnoha žalobám a
My toto samozřejmě dění dále budeme sledovat, protože příští rok v listopadu jsou v USA prezidentské volby a Donald Trump v nich samozřejmě bude chtít kandidovat nebo chce v nich kandidovat. Jdeme na další zprávu. Hřídce osídlený ostrov v jižním Pacifiku. Britové na něj chtějí deportovat nelegální migranty. Dohoda, o kterou usiluje britská vláda, aby mohla umístit nelegální migranty ve věznicích ve Rwandě, pravděpodobně nebude realizována. Proto mají být nelegální migranti odváženi na Ascension, malý ostrov v jižním Atlantiku. Ascension je stejně jako některé další menší ostrovy jedním ze zbytků bývalého britského impéria, které stále patří Velké Británii. Ostrov má rozlohu necelých 100 km čtverečních, leží v jižním Atlantiku někde mezi Afrikou a Jižní Amerikou a žije na něm méně než 1000 lidí. Mnohem slavnější a nechvalně proslulý než Ascension je jeho sousední ostrov Svatá Helena, s nímž tvoří spolu se souostrovím Tristan da Cunha společné britské zámořské území. Napoleon Bonaparte strávil na Svaté Heleně poslední roky svého života poté, co před bitvou u Waterloo strašlivě přecenil síly své i své armády. Stále více migrantů překonává kanál La Manche na malých člunech nebo se dokonce vyloďuje na Gibraltaru. Vláda v Londýně hledala řešení, jak tyto nelegální migranty co nejrychleji dostat z hlavního ostrova. Pronájem věznice ve Rwandě byl řešením, ale za současného stavu věcí nebude proveditelný. V Londýně tedy přišli s plánem B, protože mají k dispozici ještě několik zbytků bývalého britského impéria, vytáhli jako žolíka z rukávu právě ostrov Ascension. Z hlediska státního práva je ostrov od své anexe v roce 1816 součástí britského území a hlavou státu je britský panovník. Přesun nelegálních migrantů na ostrov je tedy v nejširším slova smyslu přesunem v rámci vlastních státních hranic. Nelze očekávat žádný odpor ze strany původního obyvatelstva ostrova, protože žádné neexistuje. K osídlení ostrovu došlo až po jejich objevení Evropany, v tomto případě Portugalci. Na ostrově Ascension žije zhruba 800 lidí, převážně s britskými kořeny. Vzhledem k tomu, že centrální vláda v Londýně ostrov finančně podporuje, nebylo by možné postavit se na vlastní nohy. Odpor proti tomuto opatření by proto měl zůstat poměrně nízký. Pro nelegální migranty v Británii to bude brzy cesta na jih, velmi daleko na jih. Vzdálenost z Londýna do Georgetownu, hlavního města na Ascensionu, je vzdušnou čarou asi 6750 kilometrů. To je příliš daleko na to, aby se to dalo překonat na veslici. Dokonce i William Blight tehdy zvládl jen zhruba 6700 kilometrů. Ruská protivzdušná obrana zničila 14 bezpilotních letounů. Rusko sestřelilo přes noc 20 dronů nad Krymem. Minulý týden ukrajinský námořní dron zasáhl poblíž mostu ruskou cisternu. Zatímco při útoku na most minulý měsíc zahynul manželský pár a jejich dcera byla vážně zraněna, přičemž část vozovky nebezpečně visela dolů. Škody se zdály být méně závažné než při říjnovém útoku, ale znovu zdůraznili, jak je tento most zranitelný. Ruská protivzdušná obrana tedy úspěšně sestřelila ukrajinské drony. Rusko v noci na úterý úspěšně zmařilo útok 20 ukrajinských dronů na Krym, jak potvrdilo ruské ministerstvo obrany. Podle prohlášení na Telegramu ruská protivzdušná obrana sestřelila 14 dronů a 6 dalších elektronicky rušila.
Přestože na sociálních sítích kolovala videa ukazující kouř poblíž mostu spojujícího Rusko a Krym, nebyla hlášena žádná zranění ani škody. Moskvou jmenovaný gubernátor Sergej Aksionov uvedl, že ruská protivzdušná obrana rovněž odrazila útok na most a sestřelila dvě ukrajinské rakety, přičemž samotný most zůstal nepoškozen, jak uvedl The Messenger. Most má pro Rusko velký logistický i symbolický význam, protože slouží jako důležitá trasa pro vojenské a civilní zásobování a potvrzuje kontrolu Kremlu nad Krymem, který byl anektován v roce 2014. V posledních týdnech došlo k nárůstu útoku dronů na Moskvu i Krym, což zneklidňuje ruské obyvatelstvo a poukazuje na důsledky probíhajícího konfliktu. Kontrola nad vesnicí Urožajné a oběti ruského ostřelování. Rusko mezitím prohlásilo, že díky nočnímu protiútoku získalo zpět kontrolu nad vesnicí Urožajné v ukrajinské Luhanské oblasti. Ukrajinští představitelé informovali o obětech v několika regionech v důsledku ruského ostřelování, včetně smrti 73-leté ženy v Charkově a smrti policisty v důsledku naváděné ruské letecké bomby v Orychivu. Navzdory pokračujícím bojům město Oděsa na ukrajinském pobřeží Černého moře poprvé od vypuknutí konfliktu v únoru 2022 znovu otevřelo několik pláží. Přístup na pláže je však stále zakázán v době leteckého poplachu. No a my se ještě k letním radovánkám a dovolenkám dostaneme. Nyní ale další zpráva. 5 procentních bodů před vládnoucí SPD. Německá a AFD nyní jasně vede i v průzkumech v Braniborsku. V nedávném nedělním průzkumu ve spolkové zemi Braniborsko, zveřejněném na portálu Wahlkreisprognose.de, strana Alternativa pro Německo AFD demonstruje svou sílu tím, že stále zvyšuje svůj náskok nad ostatními politickými stranami v Německu. Pokud by se zemské volby v Braniborsku konaly příští neděli, podle této aktuální studie by AFD získala značných 30% hlasů, zatímco sociálně demokratická strana Německa, tedy SPD, by následovala s 25%. Braniborsko, spolková země s nejhlubšími sociálně demokratickými kořeny mezi všemi východními spolkovými zeměmi, je nyní svědkem vzestupu AFD. S výjimečně silnými kořeny SPD, tedy sociální demokraté, která zde vládla v různých kabinetech od pádu komunistického režimu, je AFD schopna oslnivě vykročit vpřed. Tento aktuální průzkum naznačuje, že AFD nejen přeskočila SPD, ale také postupně zvětšuje náskok. Předchozí průzkumy na Wahlkreisprognose.de ukazovaly, že obě strany byly ve vyrovnaném závodu s 26-22%, s CDU, což je Křesťansko-demokratická unie, držících 21 bodů. Nicméně v posledním výzkumu klesla podpora CDU na 15 bodů, což je polovina síly AFD. Nedávný vývoj naznačuje, že občané braniborské země začínají měnit své preference. Zatímco tradice takzvaného semaforu, což je spolková vláda nebo zkratka pro spolkovou vládu, červená, černá, zelená, což jsou barvy příslušných politických stran, a aktuální zemské vládě vedené SPD začíná scházet podpora. Liberálové pod vedením Lindnera se nedokázali prosadit. CDU čelí oslabení a ekosocialisté získávají jen 7% hlasů. Zatímco teoreticky by takový výsledek mohl postačit pro parlamentní většinu, což by znamenalo pokračování současné vládní koalice,
Takzvaná keňská koalice čelí odmítavému postoji voličů. Nicméně z toho všeho vyniká AfD, která získává stále více podpory. No a jaké jsou koaliční možnosti? Vyhlídky na vládu vedenou AfD se mění. Z mnoha teoretických možných koaličních scénářů, včetně varianty s AfD, vzniká jako nejpravděpodobnější volba vláda vedená AfD ve spojení s křesťansko-demokratickou unií CDU a svobodnými. Tato kombinace výrazně předčila současnou vládní koalici a vzbudila pozornost vzhledem k rostoucí síle AfD na politické scéně Braniborska. Tento aktuální vývoj ukazuje na dynamiku, která může mít dalekosáhlé dopady na politickou krajinu Braniborska, stejně jako na celkový politický kontext Německa. V další zprávě si řekneme něco o agendě udržitelného rozvoje 2030, protože se o ní začíná po celém světě hovořit stále více a více. Lynč na práva a svobody. Temná stránka agendy udržitelného rozvoje 2030. Rovnost výsledků nebyla nikdy součástí právního řádu a kdykoliv byla prosazována, vedla přirozeně k omezení svobody. Agenda 2030. Iniciativa vycházející z mezinárodních smluv je souborem 17 cílů udržitelného rozvoje. Tyto cíle a 169 článků mají měřit jejich plnění. Jejich původ a záměry jsou však sporné. Konference OSN o populačním rozvoji, Pekingská konference z roku 1995 a Charta země z roku 1994 ukazují na ideologickou agendu, jak na serveru Elibero představuje Vanessa Kaiserová. Sliby této agendy jsou lákavé. Do roku 2030 ukončit hlad, chudobu, nerovnost, nemoci a všeobecný a zajistit všeobecný přístup ke vzdělání, zdraví a vodě. Zdá se to však populistické a současné zrovnoprávnění občanů a zemí je nereálné. Rovnost výsledků, jak je stanoveno v 10. cíli udržitelného rozvoje, je v rozporu s hodnotami politické pravice. Její prosazování často vede k omezování svobody a zbídačování. Ekologických cílů nelze dosáhnout centralizovaným plánováním nebo omezováním volného trhu. Agenda 2030 je založena na populistických slibech a extrémní rovnosti, která ohrožuje národní suverenitu. Podpora přistěhovalectví, což je cíl udržitelného rozvoje číslo 10, ohrožuje identitu globálního občanství a pochybná práva. První z těchto svobod je republikánská svoboda v národním státě. Agenda ji podkopává ve prospěch aparátu kontroly nad národním a individuálním jednáním. No a program vyžaduje byrokratický aparát, který sleduje a kontroluje každého občana. Ekonomické plány se již nezaměřují na individuální projekty, ale na kolektivní cíle. Takzvaná koncepce rozvoje pro chudé zohledňuje také genderové otázky pro vymícení chudoby, což v praxi zpochybňuje tradiční rodinné hodnoty. Celkově má Agenda 2030 navzdory svým zdánlivě pozitivním cílům značné důsledky pro národní suverenitu, svobodu jednotlivce a tradiční hodnoty. Dlouhodobé důsledky této agendy jsou velice znepokojivé. A nyní se podíváme do Nigéru, tak jak jsme se již dívali v minulých pořadech Geopolitan, a povíme si něco o aktuálním dění. Protože Niger nechce americké peníze.
Niger s vděčností odmítl pomoc Washingtonu. Nechceme americké peníze. Nová nigerská vláda odmítá pokusy USA o takzvanou mírovou obnovu demokracie po vojenském převratu, který v zemi proběhl 26. července. Americká diplomatka Victoria Nulandová popisuje své setkání s novou vládou země jako obtížné. Na zasedání v hlavním městě Nimáje zastupoval novou vládu náčelník generálního štábu Moussa Salou Barmou, zatímco nový vůdce země, generál Abdurrahman Chiani, se nedostavil. Barmou dal na schůzce údajně najevo, že zemi nezáleží na tom, zda USA v důsledku převratu uvalí sankce nebo stáhnou své akcie. Nechceme jejich peníze. Podle informací amerického pravicového novináře Jacksona Hinkla prý Barmou místo toho americké delegaci během schůzky navrhl, aby financovala program hubnutí pro Victorii Nulandovou. Tón těchto rozhovorů byl nesmírně tvrdý a někdy dost obtížný, protože opět usilujeme o vyjednání dohody. Nebylo snadné dosáhnout tam slyšení. Jsou poměrně pevní v tom, jak chtějí postupovat, a tento způsob není v souladu s nigerskou ústavou. To řekla Nulandová agentuře Reuters po jednání a pokračovala. Bylo to dnes opravdu těžké a budu k tomu zcela upřímná. No a jaká je historie americké diplomatky Victorie Nulandové? Victoria Nulandová je ministryní zahraničí v Bidenově administrativě a v roce 2014 vymyslela frázi Fuck the EU. Možná si na to někteří z vás pamatují. Tuto frázi zvolila Nulandová, když chtěla v telefonickém rozhovoru vysvětlit, že EU by se neměla vměšovat do toho, koho chtějí USA v uvozovkách dosadit na Ukrajinu. Tak a nyní ke slíbené zprávě týkající se dovolenkování, protože v souvislosti s ukrajinskou uprchlickou krizí přichází z Německa zajímavá zpráva. Váleční uprchlíci cestují na dovolené do Ukrajiny. Autobusové spoje do Kyjeva a Lvova jsou zcela obsazeny. Pro autobusovou společnost Flixbus je podnikání s destinacemi na Ukrajině, jako jsou cesty do Kyjeva nebo Lvova, vysoce ziskové. Nyní o prázdninách jsou autobusy na Ukrajinu zcela obsazeny. Váleční uprchlíci se vrací na dovolenou domů do vlasti. Západní média opět přetékají zprávami o válce na Donbasu a na Ukrajině. Na civilní budovy po celé zemi údajně dopadá jedna raketa za druhou. Nikde na Ukrajině nejsou lidé v bezpečí před údajnou ruskou agresivní válkou, jak se propaguje. Proto je Německo morálně povinno nadále přijímat neomezené množství válečných uprchlíků z Ukrajiny. Ať už tito váleční uprchlíci zprávy západních médií neposlouchají nebo jim nerozumějí kvůli nedostatečným jazykovým znalostem, na napomenutí a varování vůbec nereagují. V hojném počtu si pravidelně objednávají autobusové zájezdy ze všech velkých německých měst do své domovské země. Poskytovatel Flixbus by klidně mohl nabídnout podstatně více jízd a také by se místa prodala. Tato možnost je však jednoduše omezena tím, že není k dispozici ani dostatek autobusů, ani dostatek řidičů. Proto nemohou všichni ukrajinští váleční uprchlíci odjet na dovolenou do své vlasti zasažené válkou. V jiných zemích v uvozovkách uprchlíci a nebo tedy žadatelé o azyl, kteří uprchli před válkou nebo pronásledováním ve své zemi, údajně ztrácejí svůj status uprchlíka.
Přesto se mohou do hostitelských zemí vrátit. Mezitím tam však byly vypracovány zákony, které mají přesně tomuto zabránit. To znamená, že takzvaný uprchlík na dovolené ve své domovské zemi bude čelit klidně i vyhoštění ze země, která mu poskytla ochranu. A nyní se podíváme do Číny, protože jak to tak vypadá, tak prognózy z před 20 lety, že Čína pohltí celý svět, se pomalu ale jistě naplnily. Čína se ujímá dalšího vedení. Západ navždy ztratil Afriku. Není to tak dávno, co téměř veškerou infrastrukturu v Africe budoval Západ. Tuto roli však nyní převzala Čína. Nová hedvábná stezka totiž vede dlouhou cestou. Západ Afriku tedy navždy ztratil. Čína se stala v Africe vedoucí silou v oblasti výstavby infrastruktury. Zatímco v 90. letech 20. století získávaly západní společnosti přibližně 80% zakázek na africké infrastrukturní projekty, v roce 2013 převzala roli vedoucího hráče Čína. Od té doby se západní společnosti staly podstatně méně aktivní a v roce 2021 si připsali pouhých 12% zakázek, zatímco čínské společnosti si připsali 31% podíl. Projekty na nové hedvábné stezce dosáhly za posledních 10 let celkového objemu trilionu dolarů a Čína se stala hlavním obchodním partnerem Afriky, čehož výsledky letos překonají 250 miliard dolarů. Celkové přímé zahraniční investice USA v Africe ale v roce 2021 dosáhly pouze 44,8 miliardy dolarů. Čínské společnosti na africkém kontinentu realizovaly projekty v hodnotě miliard dolarů, včetně přístavů, železnic, dálnic, mostů a vodních elektráren, které byly podpořeny celosvětově se expandujícím projektem Pekingu Nová hedvábná stezka. Zatímco čínsko-africké vztahy jsou pravděpodobně pevné, Čína musí čelit některým překážkám v jednání v Africe, které byly způsobeny dvěma faktory. Za prvé, objem úvěrů na nové hedvábné stezce v letech 2021 až 2022 se snížil o více než polovinu na 7,5 miliardy dolarů. Za druhé, některé kontroverzní projekty, jako je železnice v Keni a projekt dopravního osvětlení v Ghaně, vzbuzují negativní odezvy veřejnosti. V roce 2020 se Čína stala největším odběratelem afrického lithia, který se využívá při výrobě baterií pro elektromobily a solární články. Čínské společnosti nyní odebírají lithium ze Zimbabwe a Namíbie, zatímco nejlepšími zdroji kobaltu jsou Demokratická republika Kongo a Zambie. Podíl Číny na celosvětové kapacitě rafinace lithia činí 58% a dokud nebudou podobné rafinérie uvedeny do provozu v Evropě, USA nebo v samotné Africe, bude Čína hlavním odběratelem afrického lithia. Země G7 loni slíbily, že v rámci partnerství pro globální infrastrukturu a investice poskytnou během 5 let 600 miliard dolarů na boj proti čínskému projektu Nová hedvábná stezka. Hlavním příjemcem těchto prostředků bude pravděpodobně Afrika. USA se zavázaly financovat výstavbu nové železniční tratě Lobito Corridor, která bude přepravovat nerostné suroviny z Demokratické republiky Kongo a Zambie do přístavu na atlantickém pobřeží Angoly. Evropská unie přichází s projektem Global Gateway 2021, jehož cílem je mobilizovat investice ve výši až 300 miliard eur v letech 2021 až 2027, které by měly čelit čínským investicím v rozvojových zemích, včetně Afriky. Čínský vliv pevně zakotven v Africe.
Nicméně analytik Ali Khan Sačů uvedl, že Čína v současné době má v Africe nespochybnitelný náskok a po více než 2 desetiletích angažovanosti má v této oblasti významné zázemí. Evropa už tento náskok nemá šanci nikdy v budoucnu dohnat. Příjmy z vývozu ruské ropy jsou nejvyšší v historii. Rusko těží z výrazně vyšších příjmů z ropy. Příjmy z vývozu ruské ropy vzrostly na nejvyšší úroveň za posledních 8 měsíců. Země prodává ropu za mnohem vyšší cenu, než je cenový strop stanovený Západem. Podle Mezinárodní agentury pro energii IEA se cena ruské ropy minulý měsíc zvýšila na vážený průměr 64,41 dolarů za barel. Poprvé je to výrazně více než cenový strop 60 dolarů za barel ruské ropy, který byl stanoven zeměmi G7 s cílem snížit dolarové příjmy Ruska a zároveň zachovat dodávky ruské ropy na světové trhy. Podle zprávy IEA za měsíc srpen zůstal ruský vývoz ropy v červenci stabilní na úrovni přibližně 7,3 milionů barelů denně, neboť mírný pokles vývozu ropy o 200 tisíc barelů denně byl kompenzován vyšším vývozem pohonných hmot. Vývoz ropy do Číny a Indie se meziměsíčně snížil, ale stále tvořil obrovských 80% ruských dodávek. Díky vyšším cenám ropy a nižším slevám na ruské druhy se odhadované příjmy z vývozu oproti předchozímu měsíci zvýšily o 2,5 miliardy amerických dolarů na 15,3 miliardy amerických dolarů. Příjmy z vývozu ruské ropy tak v červenci dosáhly nejvyšší úrovně od listopadu. Stále to však bylo o 4,1 miliardy dolarů méně než v červenci loňského roku. Cenový strop stanoví, že společnosti mohou přepravovat ruskou ropu pouze v případě, že se prodává za méně než 60 dolarů za barel. V opačném případě ztrácejí přístup k důležitým službám, jako je pojištění. To vedlo k zásadní restrukturalizaci světového obchodu s ropou, kdy Rusko nachází odběratele především v Indii a Číně, zatímco Evropa se ruské ropě vyhýbá. Nejnovější zpráva IEA ukazuje, jak úspěšně Rusko a jeho spojenci obcházejí omezení cenových limitů, včetně využívání stínové flotily starších tankerů. Výsledkem je nejen nárůst průměrné ceny ruské ropy nad hranici 60 dolarů za barel, ale dokonce i cena ropy Urals. Vzhledem k tomu, že ruská ropa se nyní obchoduje za cenu vyšší, než povolují země G7, může se zvýšit pravděpodobnost náhlého cenového skoku, jak uvádí agentura Bloomberg. Je tomu tak proto, že přepravci a pojišťovny jsou stále opatrnější, pokud jde o dodávky ruské ropy, které mohou být nad cenovým limitem. Tam existuje riziko, že se nabídka dále omezí a zvýší světové ceny. Mluvčí amerického ministerstva financí Megan Aperová ve svém prohlášení uvedla, že cenový strop funguje. Cituji, příjmy z ruské ropy se meziročně snížily téměř o 50%, jak uvedla Aperová. Veškeré peníze, které Rusko vydává na vytvoření ekosystému mimo cenový strop, z něj odčerpávají zdroje na financování jeho barbarské války. Podle IEA odráží silná cena ruské ropy Urals napětí v nabídce kyselých druhů ropy v souvislosti se snižováním dodávek v rámci ropné alianci OPEC+. Rusko také zaznamenává nárůst poptávky ve svých rafinériích v důsledku sezónní údržby. Omezení vývozu do této země by mělo i nadále podporovat ceny, jak uvedla agentura. No a v reakci na západní sankce se Rusko zavázalo snížit těžbu ropy o 500 tisíc barelů denně, přičemž jako výchozí bod použilo únorovou produkci.
Poté, co na začátku roku Rusko nejevilo přílišné známky toho, že by tak učinilo, podle IEA v červenci dobrovolné snížení více než splnilo. Saúdská Arábie a Rusko prodloužili snížení dodávek nejméně do září. WHO bude simulovat další pandemii. Orgán WHO vyzývá k simulaci, aby se připravil na příští globální zdravotní krizi. V době, kdy 194 zemí pokračuje v práci na návrzích pandemických dohod, které by Světové zdravotnické organizaci WHO udělili větší pravomoci, vyzvala Rada pro monitorování globální připravenosti se zkratkou GPMB, což je orgán svolaný WHO, aby do konce letošního roku provedla celosvětovou simulaci pandemie, která by otestovala účinnost nových podmínek předtím, než je členské země v roce 2024 podepíší. Jsme přesvědčeni, že nemůžeme očekávat další mimořádnou událost, abychom zajistili, jak dobře bude pandemická dohoda a změny IHR fungovat. Potřebujeme to vědět hned. To prohlásila 22. května Joy Phumphiová, spolupředsedkyně GPMB. Navrhujeme proto, aby členské státy spolu s dalšími klíčovými zúčastněnými stranami provedly simulační cvičení na základě návrhu dohody a návrhu změn IHR ještě letos, než budou dokončeny a přijaty. Během letošního jara probíhala mezinárodní jednání o centralizaci pandemických opatření v rámci WHO. Zahrnují tzv. Nultý návrh, pandemické dohody WHO a změny mezinárodních zdravotnických předpisů IHR, jakož i diskuze mezi různými podvýbory WHO, organizacemi OSN a finančními institucemi, jakými jsou Světová banka. Současné kolo jednání o pandemické dohodě a změnách IHR probíhá za zavřenými dveřmi v Ženevě, ale prohlášení některých pomocných skupin, jakými jsou GPMB, mohou objasnit tón těchto diskuzí. Phumphy uvedl, že manifest připravenosti GPMB obsahuje tři testy pro smlouvu a změny IHR. Jedná se o to, zda jsou smlouva a změny IHR dostatečně silné, zda zajišťují spravedlnost a soudržnost a zda mají robustní mechanismy monitorování a odpovědnosti. Velvyslankyně Pamela Hamamotová v současné době vyjednává jménem Spojených států o podmínkách pandemické dohody WHO. I když je znění dohody a revize IHR často neprůhledné a byrokratické, analytici tvrdí, že konečným cílem reforem je svěřit WHO větší pravomoci v oblasti pandemie a rozšířit tyto pravomoci i mimo mimořádné pandemické situace. Jde o centralizaci moci nad mimořádnými zdravotními událostmi. To řekl deníku The Epoch Times David Bell, lékař veřejného zdravotnictví a bývalý pracovník WHO, který se specializuje na epidemiologickou politiku. Dojde k centralizaci pravomocí v rámci WHO, zejména u generálního ředitele, a k rozšíření působnosti na to, čemu se říká One Health. No a jednání, jak bylo řečeno, probíhají v utajení. V dubnu delegáti Spojených států souhlasili s čínským návrhem, aby nové návrhy IHR nebyly poskytovány veřejnosti. Hamamoto uvedl, že v této fázi mám určité obavy ze sdílení návrhu všem zúčastněným stranám vzhledem k tomu, v jaké fázi procesu se nacházíme. V reakci na to napsalo několik neziskových organizací a odborníků na zdravotnictví dopis ministru zdravotnictví a sociálních věcí Xavieru Beckerovi a ministru zahraničí Antonymu Blinkenovi, v němž protestovali proti utajení jednání.
Citát, snaha vytvořit závoj tajemství, který nyní obklopuje jednání o podstatě a technickém textu pandemické smlouvy WHO, představuje nebezpečný precedens pro tvorbu norem na multilaterální úrovni, napsali. A dále podkopává také důvěru v tento proces v době, kdy útoky na WHO a pandemickou dohodu sílí. V manifestu připravenosti GPMB se uvádí, že úspěch těchto reform bude do značné míry záviset na přijetí koordinovaného přístupu jednoho zdraví k PPPR, do něhož budou zapojeny všechny země, mezinárodní a regionální organizace, finanční instituce a samozřejmě soukromý sektor. PPPR je zkratka WHO pro pandemickou prevenci, připravenost a reakci. One Health se týká rozšíření reakce na pandemie tak, aby potenciálně zahrnovala i takové oblasti, jako je zemědělství, chudoba a změna klimatu, které by mohly způsobit nebo zhoršit propuknutí epidemie nebo jiným způsobem zhoršit zdraví lidí. Zdraví je vše, co v biosféře ovlivňuje blahobyt člověka v jeho současné definici, to řekl Bell. Současné vyjednávané podmínky by podle něj nejen rozšířily rozsah mandátu WHO, ale také by jí udělali pravomoc jednat v případě, že je vnímána hrozba pandemie na rozdíl od skutečné pandemické situace. Tak, vážení a milí posluchači, to je z dnešních zpráv ode mě vše. Já vám přeji pěkný a příjemný večer, budu se s vámi těšit v pátek naslyšenou a za pár vteřinek tedy přepojím do dalšího studia.